Čus, vítám tě u nového videa. Nechtěl jsem to točit už z cesty, ale když jsem nahodil storyčko, že jedu pro nové kola, tak mi spousta z vás psalo, jestli bude videjko, tak jsem se rozhodl, že to natočíme už teď, po cestě tam. Takže vyrážíme pro moje nové originální roty, které jsou už dlouho můj sen a já se na ně strašně moc těším, protože tyhle kola znám jenom z Instagramu. A rozhodl jsem se, že prostě si ty peníze na to našetřím, koupím si je a nafituju to nějaké auto. Takže vyrážíme 3,5 hodiny, no skoro 4 hodiny, na trip pro nové kola. Jdeme na to. Podávám ti krátký update, jsme stále na dálnici, chybí nám ještě asi 40 minut do konce. Jedeme do Vroclavy a jedeme do firmy, ve které si ty kola leštili, protože ten majitel byl tak hodný, že mi ty kola nechal ještě rozleštit. Že ty lince, které na tom jsou, tak potřebují údržbu ideálně aspoň jednou za sezonu. Takže mi nechal přileštit, takže budou úplně jako nové. A jsou to třídílné kola skládané a jsou boží. Jsou boží a já se netěším. Já jsem ty fotky, co jim posílal, viděl tak 1000krát. A samý video, jak jsou vyleštěné a leští se jak psí kule. Takže jsem na to zvědav. No, doufám, že nejsou nějak dobité, ale na fotkách to nevypadalo. A mají to říkat, že tam není žádná kosmetika. No. Tak uvidíme. Měl to na S13, na dost rozšířeném bodykitu. Já jsem zvědav, jestli to tam nacpem někam, nějaké auto. Ale bude to výzva. Já se na to těším. Tak, máme naloženo. Jsme teďka na cestě zpátky, už je to fakt dlouhé. Ale jsme tak hodinku 20 si myslím domů. A ty kola jsem viděl, neřešil jsem ani ňo, jsou bez škrabanečku, jsou rozleštěné, jsou brutální. A ještě jsem k tomu koupil za cenu podle mě tak 2 gum. 2, 4, 6, 8, že? 8 gum ještě k tomu, plus jsou 4 na tom. Typek na těch kolech driftoval, já to nechápu. Ale je to husté a zadky jsou 255 a jsou trošku strečle, že? No, jsou dost strečle, 255 a jsou dost strečle. Tak, já vám ukážu teďka ten límec. Celý iPhone. A je to lesklé jak prdelka. Styl. No, ukážem si je na světle, já se natěším, co mi na to řeknete. Ale vidíte, že ten hrnec je docela dost slušný. Nechci ty kola podřít, nechci je nikdy podřít a nedokážu představit, kdybych je měl podřít. Tak jo, konečně jsme na garáži a přišel čas na to si ukázat kola, pro které jsme jeli, protože to bohužel nebyly originální roty. Ale třeba si jednou originální roty koupíme nebo s nimi něco vymyslíme. Ale tentokrát jsme jeli pro kola, které byly můj sen od té doby, co jsem začal sledovat nějakým způsobem víc JDM kulturu a začali jsme se o to i s Hanem zajímat. A za mě jsou ty kola úplná modla a jsem strašně rád, že jsem je sehnal. Jsem strašně rád, že jsem je sehnal v takovém stavu. A jak můžeš vidět tady v pozadí S14 bez zadního kola, tak je to přesně proto, že za chvilku si tamto kolo, až si ho ukážem, zkusíme fitnout a pochopíte, že to kolo tam prostě patří. Protože na moji S14, která má hotový motor, má hotový kompletně celý spodek auta a už tam chybí jenom pár věcí na to, aby jela, tak jsem chtěl, aby tam nebyly žádné jiné kola než Work PSK. Já vím, že někteří z vás jsou zklamaní, že to nejsou originální roty, ale jeden jsem ty kola v Polsku viděl a psal jsem si s tím klučinou, který měl na S13 a driftoval na nich, což je úplně husté, protože jsem mu říkal, že u nás v Česku není moc lidí, kteří by driftovali na totálních hrncích, ještě na workách a s takovým límcem a jsem tam se na nich taky sklouznu, tak jsem měl strašnou radost, že jsou kompletně rozleštěné. Já jsem si je vlastně přebíral na místě, kde je kluci nechávali rozleštit ty kola, je tam ještě furt původní lak na tom a ty kola jsou skvělé.
Jediná nevýhoda, které jsem se trošku bál, je ta, že ta rozteč je 5x112, protože sehnat VSK FA 5x114 není úplně sranda a cenově je to úplně přestřelené. Mezi náma ty 5x114 se na eBay začínají pohybovat tak 70-80 tisíc korun a to už je docela dost. Já jsem ty kola koupil za mnohem přívětivější cenu, až jsem sám překvapený, že to bylo za takové peníze, ale proto jsem neváhal ani chvilku a říkal jsem si, že prostě si ten sen chci splnit, protože já si myslím, že na S14 jsou to ty pravé kola, které tam prostě patří. Největší strach mě z toho, jestli tam vůbec fitnou, protože tohle je šířka tuším 255, nechci kecat. To najdu. Jo. Tohle jsou 255 a jsou tam brutálně nastrečované. Jsem i rád, že původní majitel mi k tomu dal tuším 6 nebo 8 gum ještě, takže k tomu mám ještě gumy na přezování. A jsou dost široké. Já jsem upřímně se přiznávám, měl jsem tam totálně na punk, nehrotil jsem to, jestli to tam vleze nebo ne, prostě jsem ty kola chtěl za každou cenu mít, i skrze tu cenu. A modlil jsem se. A modlil jsem se do poslední chvíle, než jsme tam ty kola dali. A teď si to ukážem. A jsem trošku zklamaný, že jsme to nenatečili, když jsme tam ty kola dali, protože to tady začali všichni křičet na garáži, to byla fakt halus. Takže jdem si je teďka dát na S14. Jak je tam nasadíme, tak pochopíte, že ty kola tam prostě mají být. Ono, tím, že je to sice 5x112, tak já jsem se o tom bavil s bývalým majitelem a by the way, ty kola tam krásně sednou. Úplně přesně, když se to auto hodí na zem, tak ten lem krásně zapadá přesně tady. Takže až to složíme potom na zem, tak to bude úplně nejvíc styl a já se na to strašně moc těším. Nemám ještě vyzkoušené předky, tam je trošku menší límec, ukážem si ho, ale ty předky už se dají doladit i odklonama úplně bez problému. Tady jsem nechtěl mít úplně jak brutálně vyjačkované kola a jsem rád, že tak ani nebude. Ale byl jsem se s bývalým majitelem, radil jsem se o tom i s kámošem z pneum servisu a on to vlastně jezdil na plovoucích šroubech, protože těma plovoucíma šroubama se ta roztež dá relativně dohnat. Takže k tomu máme plovoucí šrouby a nikdy jsem je neměl na autě, je to první zkušenost, ale kluci mi říkali, že to je v pohodě a i ten původní majitel mi říkal, že to je v pohodě, že na tom takhle normálně jezdil. Takže to tam prostě sedlo jak prdel na hrnec, doslova, a já se mega těším, až to zhodíme na zem a vyjede to auto v tomhle setupu, ještě s interiérem, který jsme vám ještě neukázali a ukážem ho úplně jako finále toho celého a pak pochopíte spoustu dalších věcí i skrze kolekci a věci. A jo, co jsem zapomněl říct, jsou to 19, nejsou to 18, protože už tak to auto bylo dost nízko a já jsem chtěl trošičku nahnat to, abych to nemusel mít tak nízko to auto, tak jsem to chtěl nahnat velikostí kola. A já jsem si všiml, že i v zahraničí docela dost jezdí na to, aby měli fakt jako krásný fitment, tak 19. A tak jsem se tím i inspiroval a šel jsem do toho tady tím způsobem. Takže tak, bylo to prostě riziko, byl to vabank, ale vyplatilo se to. Nepočítal jsem to, neřešil jsem to, ale našel jsem na netu takovou konstrukci z plastovou, která se dá vytisknout, dá se k tomu koupit i licence, že si koupíš vyložený ten program a nasadíš to přímo na rozteč a spočítáš si ETčko a všechny věci, takže dost uvažuji, jestli to pořídím. Tuším, že to dělají Low Origin z Anglie, myslím, že jsou. Asi si to pořídím, protože máme v plánu kupovat mnohem víc hrnců, mnohem víc worků a jiných takových podobných kol a nechci jít už do takového rizika. Já tam teďka chycený jenom šrobama, aby to nespadlo, ale líbí se mi, že jsou tam i docela dost velké kotouče, protože jsou tam brzdy ze Z-ka, takže to nevypadá tak, že tady by byl obrovský prostor a byl by tu maličký kotouček, ale vypadá to takhle skvěle. I ten brzdový třmen tady sedí úplně krásně. Za mě úplně top. Mám z toho mega radost. Pojďme se podat ten předek. Ten už není takový obrovský hrnec, ale i tak je to fajn. Já doufám, že tam všechno sedne úplně bez problému. Teď to stejně nezjistíme, protože tam máme blatník. Ale mega se na to těším, až to vyjede. Fakt strašně moc. Každopádně mě napadla jedna věc, protože vím, že spousta z vás má rádo roty a chtěli byste originály. Tak mě napadla věc, napište mi do komentářů, jestli to chcete, ať to hecnu. Mě napadlo, že vemu design Nitro, anebo Fire Tire, ještě nevím, jeden z těch dvou.
Do 5 mikin random vytisknu potisk někde schovaný originál Rota a ten první z vás, který si tu mikinu koupí, vybalí a najde ji jako první a pošle mi fotku, že ji našel jako první, tak já půjdu a originální Roty mu koupím. Takže pište mi do komentářů, jestli byste chtěli tohle hecnout a pokud vás tam bude dost, tak to hecnem. Jako jediná, co mi trošku mrzí, tak měl jsem nachystaný fakt spoustu podložek a tyko tam fitly tak, že je tam bohužel žádnou podložku nedává. Takže se nedá nic dělat. Teď vlastně jako trošku vidíš asi, že to teďka fitne úplně přesně. Takže bohužel tyhle podložky budou muset schovat. Nedá se nic dělat. Tak jo, tohle je z dnešního videa úplně všecko. Doufám, že se ti líbilo. Doufám, že se ti líbí tyhle hrnce, ve kterých můžeš podle mě úplně klidně vařit guláš. A vidíme se na nějakém eventu s tímhle autem. Já se strašně moc těším, protože je tam úplně nový motor. Kompletně celá dělaná. Vlastně ti to můžu ukázat. Ještě spousta z vás nevidělo. Kompletně celý dělaný podvozek, náprava, strom flexy. Úplně všechno. Interiér celý udělaný, motor je úplně kompletně udělaný. A já se na to strašně moc těším, až tohle auto vyjede, až s ním budeme lítat boky, až s ním budeme jezdit po srazech a bude jezdit na těchto hrncích. Takže měj se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau! Don't fucking